Konspirační teorie. Mojžíš řekl Jozuovi, vyber si muže a zítra vyjdi bojovat s Amalečany. Já se zatím postavím na vrchol pahorku s boží holí v ruce. Jozue vykonal, co mu rozkázal Mojžíš, a bojoval s Amalečany. Mojžíš, Áron a Chur však vystoupili na vrchol pahorku. Když Mojžíš měl zdvižené ruce, vítězili Izraelité. Když ruce spouštěl, vítězili Amalečané. Ruce Mojžíšovi se však unavily. Vzali tedy kámen, položili pod něho a on se na něj posadil. Áron a Chur podpírali jeho ruce, každý z jedné strany, takže jeho ruce zůstaly pevné až do západu slunce. Jozue porazil ostřím meče Amalečany a jejich válečné sbory. Četli jsme text z knihy Exodus ze 17. kapitoly a k tomuto textu velmi důležitému nejprve tři důležité poznámky. Za prvé tady krásně vidíme, co je to Bible. Říká se, že když chci vědět odpověď na otázku, jak otevřu učebnice přírodních věd, biologie třeba. Když chci vidět odpověď na otázku, kdy se něco stalo, otevřu učebnici dějepisu. A když chci vědět, jak mám žít, tak otevřu Písmo svaté. Tedy Písmo svaté není ani učebnice fyziky, ani učebnice biologie, ba ani učebnice historie. A kdybychom chtěli napsat knihu o Bohu, no tak možná bychom my Evropané napsali filozofický traktát. Ale autoři Písma svatého píší řadu historických knih, ve kterých popisují historii svého izraelského národa, neboť historie jejich národa je propletena se vztahem k jejich Bohu. Tedy dotaz po Bohu je pro Izraelitu dotazem po historii jeho národa. Takže i když tady máme zachycené tady tyto bojůvky, předpokládejme, že se nějaká takováto bojůvka mezi Izraelem a Amalečany stala, tak autor nám nechce zapsat historickou událost, to není písmák, který by chtěl jen napsat dějiny, ale chce nám na této události demonstrovat cosi důležitého o vztahu mezi člověkem a Bohem. Druhá poznámka, jistě, že když čte tento text křesťan, okamžitě ho napadne ten vztah mezi aktivním životem a mezi kontemplativním životem. Chcete-li příběh Marty, která je aktivní a pragmatická, pracující, a Marie, která je kontemplativní, která leží u pánových nohou. Aby Izraelité zvítězili, Jozue musí bojovat, musí rozmístit vojáky na křídla, musí mít dobré lučišníky, musí mít strategii, musí mít logistiku. Aby porazil Amalekovce, musí svoji bitvu mít promyšlenou. Avšak o tom, zda zvítězí nebo nezvítězí, se rozhoduje jinde. Mojžíš má vztyčené ruce, modlí se v pozici oranta a Áron a Chur mu ruce drží tak, že nakonec Izraelité slavně zvítězí. Tedy aktivní život důležitý a kontemplativní život asi ještě důležitější, byť jeden potřebuje druhý. Církev svatá katolická si neobyčejně váží řádu, které se věnují školství, bezdomovcům, které se věnují nemocným, špitálním řádům a podobně, avšak ještě více si váží těch řádů, které jsou zcela kontemplativní, které se ani nestarají o nemocné, ani se nestarají o výuku studentů na teologických fakultách. Ty kontemplativní řády můžeme vnímat jako určité laboratoře, kde mniši si prosekávají svou cestu k Bohu a učí potom nás, jak se modlit. Jako jakési laboratoře modlitby. Tedy kontemplativní řády a aktivní řády. Marta na jedné straně, Marie na druhé straně, Jozue na jedné straně, který bojuje, a Mojžíš, který se modlí. Za třetí, židovský výklad tohoto textu je překrásný a dotýká se našeho tématu. Říká se, že před Rákosovým mořem Izraelité si zakoušejí duchovní dětství. Bůh je vlastně vodí za ruku. Izraelité prchají před nejmodernější armádou té doby,
dneska by to asi byla americká armáda, kterou mají v patách, ale Hospodin Bůh jim říká, nic nedělejte, na nic nesahejte, jenom se dívejte. Já budu bojovat za vás. Takže mezi táborem Izraelitů a Egypťanů je ten oblačný sloup, pak se zadrhnou kola Egypťanů a pak přichází scéna Rákosového moře a egyptské vojsko utone. Izraelité nemusí pohnout prstem. Zde po Rákosovém moři už mluvíme o duchovní dospělosti. Kdyby historik sledoval bitvu Izraelitů a Amaličanů, vlastně by neviděl žádný zázrak. Bojůvka mezi dvěmi kmeny a jeden z nich to vyhraje, jeden z nich zvítězí. Neděje se tady žádné porušení přírodních zákonů a podobně. Izraelité už musí bojovat, ale jistě, že o výsledku bitvy rozhoduje Mojžíš a vztah mezi Izraelem a Hospodinem už je vztah duchovní dospělosti. Přidávám k tomuto překrásnému textu ještě komentář, který se týká dnes rozšířených konspiračních teorií, kterých je plná Česká republika, plný internet. A řada z těchto konspiračních teorií se setkávají v jednom bodě. Víte, to, co se odehrává v televizi, to jsou jenom pěšáci na šachovnici. To je jenom Matrix. O tom, jakým směrem se bude vyvíjet svět, o tom rozhodují úplně jiní hráči, říkají konspirátoři. O tom rozhoduje Bill Gates, nebo George Soros, nebo židozednáři, nebo Bilderberg, nebo další takovéto skupiny. O osudu České republiky se rozhoduje v těch síních pod Karlovým náměstím v Praze, kde se rozhoduje o dalším vývoji země a televize, zpravodajství. To je jenom Matrix. To je jenom šachovnice, kde se pohybují figurky, ale jiní hráči tahají za provázky. Jiní hráči tahají za nitky. Nebuďme naivní, říkají konspirátoři. A chtěl bych k tomuto přečíst jeden text, který mně přijde, text, který je na místě. Rozhodující proměny v dějinách světa byly bezesporu spolupůsobeny dušemi, o nich žádná dějepisná kniha nepojednává. A kterým duším vděčíme za ty rozhodující proměny v našem osobním životě, to se dozvíme až v ten den, o němž bude všechno skryté odhaleno. Tedy rozhodující proměny světa jsou způsobeny dušemi, o nich se v dějepisných knihách nedočteme nic. To není zpráva konspiračního webu, ale to je exhortace Gaudete et Exsultate papeže Františka o svatosti. Papež říká, Laudato si jsem napsal o ochraně přírody, Amoris Laetitia pro manžele a teď chci napsat ještě něco pro vás, pro všechny. Nebojte se svatosti, nebojte se mířit vysoko, tam píše papež František, no a nebojte se modlit se, protože ty rozhodující dějepisné proměny byly způsobeny dušemi, o nich se nedočtete nic. No a tady to máme. Mojžíš se tam někde nahoře modlí, vojáci si ho možná nevšímají, ale o tom, jak dopadne bitva, o tom rozhodují jiní. No a protože v křesťanství není malých rolí a my si můžeme představit člověka, krásně říká židovství, které má na tohle historku, představ si, že dobro a zlo proti sobě bojují a výsledek bitvy je nerozhodný. Ty jsi jazyčkem na výšce vah. Na tom, jak ty budeš žít, tak na tom záleží všechno. Tedy můžeme si na závěr říct o osudu lidstva, o osudu světa, o osudu tvých přátel. Rozhoduje se jinde, rozhodují lidé, kteří se za tebe modlí. Nevím, možná to jsou malé děti, možná to jsou umírající v LDNkách, možná to jsou lidé po domovech důchodců, které třeba ani neznáš, ale kteří se za tebe modlí. Ale to, co chci říct, je, že i ty sám se máš modlit za osud tohoto světa. Ty máš být tím Mojžíšem, snad tím Áronem nebo Chůrem, kteří podpírají Mojžíšovi ruce. Tedy nebuďme naivní. O osudu světa se rozhoduje jinde, ale nerozhoduje o něm ani Bill Gates, ani George Soros, ale ty.